Jsou pomíní k vymetání, krom štětek a škrábek i pytle nevzít, však v plničke sazí hned budeš je mít, tak vymetej, vymetej. Rychle, přestaň okohunět. Co je s tebou? Co je s tebou? Co tu stojíš jako píka? Do práce se dejte hned, komínu je tady pět. Víte kolik? Pět, všechny potřebují komínka. Pokrývky. Mistře komíníku, prosím vás, neposílejte toho chlapce do komína. Vždyť vidíte, že je polomrtvý strachy. Strachy? To se moc pletete. To jsou slzy vděčnosti. Vždyť on se tam nahoru těší. Vy samé. Tak, poslyš kluk. Hlopý ti kluk. Pázlivý kluk. Koukej přest. Sem pojď a neřmi. Svleč se a neřmi. Já jsem řekl neřmi. Koukej přest. Žůru drž kluku. Bojíš se kluku? Tak ale z kluku. Pospíchej kluku. Koukej přest. A čisti to pořádně, nebo tě usmažím zaživa. Už se tam plaří. Žůrou to hází. Jestli to zkazí, nechá tam sazí. Tak pár mu vrazím. Až přijde zpátky dolů. Ten mořeník.
chtějí, my tě stáhneme. Připraven, připraven. Táhně to opatrně, abychom tomu chudáčkovi neublížili. Táhněme mírně, tak stáhneme jej sem k nám. Mírně, tak stáhneme jej sem k nám. Hej, rup, hej, rup. Утекли, утекли.
Počkej, až tě chytím, však já ti zatopím. Já naučím tě utíkat z práce. Z práce. Smážu tě a vezmu bič, zařežu tě s ním. Cidereba a nevděčí z práce. Z práce. Nevděčí z práce. Já krkvu zakroutím. Uši utrhá. Zkůže stáhnu pod pouzkách. Kteru vykoupám. Zavročte, jsou tu ještě 4 šachty. No tak, co je? Jdu pryč. To ne. Usměš, dítě, jsou ti v patách. Pádi, co je v zimu. Snad se nezdaří ten zátok, jestli chvíli vy. Pána krále, ten kominíček. To je náš kominíček. A co tomu řekne slečna Begotová? Ona nic neví a nemusí vědět. A nesmí vědět. To je naše tajemství. Ale co s ním chcete dělat? Dáme mu najíst. On má chudáček jistě hlad. No uznej, Rowan. Přece ho nemůžeme vydat těm strašným kominíkům. To nemůžeme. A nemůžeme to říct mamince, když tu není. Když jela tatínkovi naproti do přístavu. Nemůžeme to říct slečně Begotové. Protože tady ho vyhnala. Takže ty jsi jediná dospělá, které to můžeme říct. Nejde o vás, slečno Julie, ani o pana Geje a slečnu Sofii. Ale nezapomeňte, že my ostatní jsme tu jenom hosté. Hosté, nehosté. Tohle je náš nejnovější host. A když máte hosta, který má hlad a je mu zima a je od hlavy až patě černý odsazí, tak co s ním uděláte? Vykoupete ho. Samozřejmě. A co slečna Begotová? Ta jde k šípu. S tou si teď nemusíte dělat starosti. Viděla jsem, jak se žene přes dvůr. Hurá, to ona honí ty kominíky. To znamená, že máme hodinu času. Slečno Julie, já opravdu nevím, jestli děláte dobře. Podívej se na něho.
Potřebuje se vykoupat, nebo ne? Ano! Chtěl by ses vykoupat sami? Ano, slečno, chtěl, prosím. Tak běž pro vodu, Rolen. V kotlíku bude jistě ještě trochu teplé vody. My přineseme z půdy vanu. Já vyhledám Johnnyho skříni nějaké šaty. Já půjdu pro vodu, Rolen. Já zatopím pod kotlem. A já půjdu pro mídlo a pro ručníky. Je to všem jasné? Ano! A ty zůstaň zatím ve skříni sami. Za 5 minut bude všechno připraveno na velkou proměnu. Pojďte! Narodila. Čí ty vlastně jsi? Tatínek se jmenuje Sparrow a je původní. Josen Sparrow? Ano, slečno, to je on. A on tě prodal těm zatraceným kominíkům? Prodal. Za peníze. Prodal vlastní dítě? Jak to mohl udělat? On nechtěl, ale na podzim se přimlácený strhl v kříži. A když jsme neměli co jíst? Chudák. Chudák sami. A lidi říkali, že už je na čase, abych začal pracovat. Příští rok už mi bude 9. Teprve 9. Thank you.
dnes večer, až budete spát. Nechala bys mé truhle trochu místa? Ano. A dáme sama do truhly. A vezmete ho k vám domů. Ano. Hurá! Ale vždyť se tam udusí. Neudusí. Můžete ho pustit ven, hned jak se dostanete z dohledu. Nevím, nevím, co tomu řeknou vaši rodiče. Já dám krk na to, že nám pomohou. Ale kam ho schováme dnes na noc? Ve skříni s hračkami. Jinde to nejde. Pane, pane, kde? Kdo jde? Slečna Begotová. Kde je? Zrovna prošla za hradní brankou. Pane, schovejte samýho, uklidte tu. Všude po podlaze, okolo skříní spousta stop. Hračky teď uklidíme spolu, řeknu vám, co kam má sedat, co patří nahoru, co dolů a co jak má se ukládat. Ještě Julie, jsem se to vodu, jsem
Rychle děkni sestesem, horko máme pokusem, rybili
ně samým. Šulka z vejci. A pořádně se protáhni. Hlavně nohy. Už jenom chvilku, než přijede kočár. Máš hlad, Sami? Mám, slečno. Tak se najez. Já zatím všechno připravím. Až se za kočárem zvedne prach, my budem v bráně stát. A máma dva, ty zapomeneš, co je hlad a strach. Už nikdy nebudeš se cítit sám. Ač jsi ještě včera černý byl, mi zrovna nejhezčí, to tedy ne. Rázem osud tvůj se promění. Vezmi si to. Ale já ještě v životě neviděla tolik peněz pohromadě. Tak si jdi do kapsy a budeš boháč. Ale já, slečno... Honem, ostatní už jsou tady. Počasí je dneska skvělé, pro ty naše plány skvělé. Díky, díky. Nemohu tě poznat ani, teď si chlapec v zulí vaní. Díky, díky. Všechno nejlepší. Honem, děti, kočár už je před domem. Honem, honem, slyším hlasy. A je tam. Jak je ti, Sami? Ujde to? Děkuju, slečno. Dobře, moc dobře. Pojďte sem vy dva a dávejte pozor, abyste mi tu neodloukli omítku. Tyhle schody, ty mi dali. Na těch by člověk přišel o plíce. Fuj. Ale jo, v těch starých domech jsou... Vždycky je hrozný spadek. Tady je ta truhla, dávejte pozor na rohy, až se s ní budete vytáčet. Jenom klid, paninko, jenom klid. My víme nejlíp, co máme dělat. To není žádná věda. No, ale ty schody dali zabrat mimo housa. Tak no. Dělejte, chlapi, dělejte, dělejte. No, no to se musí střítem, paninko. A co ruce, Alfe? Co pak ruce, Tome, ale s křížem je to horší. Ruce by chtěli, ale kříž... Říkám, pozor, Alfrede, pozor. Tak co, zkusíme tu truhličku vzít? To chce klid, Tome.
počkáme, až zase budeme, jak se patří, při dechu. Tak podívej, Alfa, aby jsme si rozuměli. Až řeknu tři, tak to zvedne, jestli víš, jak to myslím. Raz, dva, tři a druhýčka vyletí jako skřívánek. Držíš, Alfe? Co se ptá? Tak drž pevně. Prsta máš? Tak drž pevně. Prsta máš? Raz a dva. Prňavý Alfe, raz a tři. Kde ten nos hospod, ale a kdy? Tomu sedí na kozlíku, už zvedá bič, už jedou!